Takže čauky, čauky, lidičky a vítejte u dalšího videa a dneska si ukážeme hru Toddler History Theory Architecture, přesně tak. A začneme rovnou Ancient, to bude asi starý Řím, řecká Řím, že by Ancient, no, Ancient je starý řecká Řím, myslím. Tak a už teď uděláme tutoriál. Tak. A hned první stavba. Tady jde vlastně o to, že když se okamžitě kouknu, tak sakra, co to je za smysl? Jo, teď tohle z toho odnikud, to nedá smysl. Ale, jakmile se kouknete ze správné strany, tada už vám to začne nějaký smysl dávat. A to protože, ano, složíme z toho tutoriál. A můžeme začít hrát. Je tady, myslím, nevím, netuším. Je tady spousta levelů, ale když budete hrát dost rychle, jak je dostihnete za čtvrt hoďky. Herkulesova věž, nebo věž Herkulesa, nějak tak. Bezva. Teď tohle to bylo úplně složeno už. Bezva. Takže doporučuji vám odkaz na tohle bude v popisku, tak si ji spíš zahrajte a pak až se kouknete na video. Bude to právě smyslem lepší, když podle mě on to je poskládan náhodně, takže stejně budete se otáčet jinak než já, ale budovy hod budou stejný. Tyjo, teď mi to nějak jde? Jako fakt. Dobře, já bych radši... dobrý, konec lagům, dobrý. Nějaký majská pyramida, že by? Jo, to by majská pyramida. Tikalský chrám. Majská pyramida. A nebo tohle, že byla majská pyramida? Se mi jak nezdá. Pyramida Kukulkána. Kukulkánova pyramida. Sakra, co to má znamenat? Kdo to pojmenovával? Tady jsou pyramidy v Gize. Já to byl Kutulkámův chrám asi. Tohle budou pyramidy v Gize, to poznám. Že jo? Řekni mi, že jo? Jo, pyramidy v Gize. Minimálně bych poznal, že jsou to pyramidy. A teď tady. No, teď nevím. Jo, dobrý, vím. Než jsem myslel, že to má být spíš votující na to koukat, a on se na to kouká odtud. No, to matoucí. Takhle nějak. Takhle. Přesně tak. Co se tady v tom? Jo, člověk by si řekl, že to bude takhle, ale... Sakra, jak si tady z toho může sakra stát tohle? Takhle tohle. Prostě člověk ani nemůže pochopit, jak to může být tak popropojovan, že to vyjde. Jasně. Jde o to, že tohle je most. Asi. Asi. Nemůžu se zaručit za to, že je to most, protože to vůbec netuším. Dort? Ne, to není dort. Tak nic. A vypadalo to jako dort, že jo? Že jo, z druhé strany, jo. Tady to mi to připomínalo tak jako dveře, tak jasně. Mir i Arab Madrasa. What? Nemůže mít něčem modernějšímu? Jo, to tady je taky. Petra. To už jsme ve středověku. Cože? Jako fakt? Proč se bojím toho, že jsme už ve středověku? Co? Jo, takhle, tady jsou kameny do kolečka, jasně. Trochu jsem se v tom poplet, splet, nebo jak to nazvat. Ztratil, přesně tak, ztratil. Tak. Jo. Taky neznám. Jo, to je... City Hallka je radnice. Bambergská radnice. A co se tohle? To je nějaký hrad. Jo, Castle Hrad.
Bodiamský hrad. Taky neznám. Jo, já toho většinu neznám, jsem strašně nevzdělán. Měl bych se víc vzdělávat. Jaký Brandský hrad? No, teď tady budou samý hrady určitě. Katedrála, že by? Katedrála Exeternu? What? Dobře, a katedrála Exeternu? Další katedrála, že jo? Kologny katedrále. Kologny, nějaká katedrála. Co to je vždycky? Tohle postavené. Kurty de Argis. Z německy. Jo. Tohle to bude nějaká katedrála zase, že by? Jsou sami katedrály. Dom van Worms, OK. Až tady to dohraju, tak normálně bych si měl kouknout, co je. Tohle je nějaká japonská budova. Horiuji. Čtu to dobře. Horiuji. Přesně tak, Horiuji. Jak to může někdo vyslovovat a přečíst na poprvé? Oni to si oni musí asi číňaně zase říkat o nás. Karlštejn, že by? Jo, je to Karlštejn. Nejsme tak nevýznamní, jak si můžeme myslet. Takže tam byl Karlštejn. Vlastně my jsme byli ve středověku docela strašně významný. Se mi nelíbí jenom, že jsme tak upadli, ale... Takže jako ten hrad ze středověku je významný. Notre Dame du Mont Carnare. What? Já doufám, že jsem přečetl, že to čtu jako dobře, jo. Ale tohle fakt netuším, co to je. Odkud se na to mám kouknout? Tady něco vidím. Ne. Tady taky něco vidíte, jako tady. To jo. A tady odkud se na to koukat nemůžu. No, odkud se na to mám kouknout? Musíte být nějaký? Takový zapeklitý. Ty jo, viděli jste, že tam ty jsem dal tak jako na poprvé, jako moc mi to netrvalo a teď najednou... Až se tím pootočíme, třeba nám to pomůže, i když pochybuju. Jo, že by? Ne. Zdá, že nějak takhle, ale to je úplně nesmysl. To já fakt nevím. Tak, dobře. Když dáme, že chcem dom. To je medieval. 27 je. Jsme už moc daleko. Skončili jsme. Vůbec netuším. To je byla karta de Aegis. Tyjo, tady ty katedrály dělám plně na pohodku, hned na poprvé, teď. Jakmile vidět, co vám má být, tak jste úplně v klidu. No tak aspoň to vezmi, tak. A když půjdem dál, tak... To už je zase to, co jsme nemohli vědět, ne, to je Karlštejn. Karlštejn, kdo by nedokázal složit, tak jako... Nevím. Jo, prostě jako hybnete a omylem to prostě najdete to řešení, ale... No, tohle bylo už složeno úplně předem. Tak. Teď co je tohle? No, jasně. Já se říkal, že na to nejde složit. No, vidíte, tak... Stačí jenom se k tomu dostat znova. Sighorsoja Clock Tower, jasně nějaká hodinová věž. Jo, přesně tak, hodinová věž. A tyjo, ne, jak se mi povedlo tam zaseknout nějak. Že kostel svatého Benedikta, jasně. Tam nějaký svatobenediktánský kostel, nebo jak se bys to překládal, jestli to přál
Jasně, svatý Benediktův kostel. Tak bys to přežil asi nějak doslovně. Jo, bezva úplně na pohodu. Nějaký hrad. Středověk. Že by zase nějaká katedrála. Jo. Tak. Nebylo spíš toho, na čem jsme se zasekli. Bylo koné. Snad ne. Ne, to je nesmysl, protože to, tam ty divné věci jsme měli. Jo, to bude nějak takhle. To bude nějaká věž určitě. Já na to přišel, je to věž. A je to banka. Banka americký věže. To zní divně. Sleče překládat asi jinak, jo, ale banka americký věže. A teď to vypadá, že jsme už v moderním věku, takže všechno budeme stavět většinou do výšky. Tak. Burj Khalifa. A co to se chce je? Že by. Já jsem zase na výšku. No. Tak. Burj Arab. Tak. Dneska je to sam. Už ani jsou lidi kreativní na to, aby vymýšleli jména. Nějaká? To je velký M. CCTV Headquarters. Nevím. Nějaká budova CCTV, jak na to koukám. Tak. Ne, to má být úplně obráceně. Tak. Takhle. A tak. To je centrum umění. Tohle jsme skoro měli složen. No. Takhle ne. Jo, takhle. A to je zajímavé, že člověk se řekne. Jo, tak. A co tam dělá sakra to nahoře? Ne, ono to má být takhle. Hanoi muzeum, nějaký muzeum divný a... Jak to může sakra stát? Jo, to si vlastně řekne každý normální člověk. Jak to může sakra stát? A lidi, tomu se říká Lotus. Tomu se říká fyzika. Ale fyzika to umožňuje prostě. Tak. Ne, nejsou to jezdící schody. Taky jsem si myslel, že jsou to jezdící schody, ale to je Luna apartmány. OK. Takhle. Jo. A zase v obráceně. Ty domy se dneska skoro... Modern... Průmyslové muzeum, přesně tak. Ty domy se dneska skoro vznášej. Co se je? Národní centrum výkonnostního umění? What? To asi nebude správný překlad. A Národní centrum nějakého umění. Výkonného umění nebo nějak tak. Nemo Science Center, jasně, máme Techmány a oni mají Nema. Jsou málo originální. A nebo kolik za to zaplatili, že je to Nemo. A nebo Nemo je podle toho Science Centra. Zajímavý. Ryugyong Hotel. To se nevznáší jako všechny ty budovy tady. A oprav se dny tu poznám. Naštěstí asi jedna zná o toho, co poznám. A další to jsou... To je. To je nějaký most? Krystalový most? No šet, to bude nějaký krystal, no šet. Jo, tak takhle, že jo? Jo. Se nějaký... To letadlo tam. Tam je letadlo. Taký letadlový terminál. A co je tohle? Jo. Dvojčata, jasně.
Dvě světové obchodní centra, takže dvojčata. To už je nějaký zastaralý, ne? Když ta hra, když jsem natáčel auta, když jsem natáčel asi před rokem, nevím. Cože mi už to dohráli? To končí dvojčatama, aha. To končí dvojčatama, které už neexistují, jasně. Chcípli dvojčata. Žili moc dlouho. No, škoda dvojčat, mohli ještě žít díl. Víte se, kolik to stálo, no, kolik oxidu uhličitého to vyprodukovalo během tvoření sakra ty budovy, pak během odklizení ty budovy. To letadlo kolik stálo, kolik věcí se na to použilo, neobnovitelných zdrojů, kolik CO2 to uvolnilo do atmosféry. To je strašné, radši na to nebudu myslet. No dobře, takže pokud se vám video líbilo, nesmíte dát like. Pokud ještě nemáte odběr a chcete další podobné videa, nebo i úplně jiný, to je jedno, tak nesmíte dát odběr, pokud jste ještě video nenazdíleli, tak ho ještě nazdílejte, ty mi strašně moc pomůžete. A taky napište nějaký úžasný komentář. Na všechny komentáře odpovídám. A to je to pro dnešek všechno, já doufám, že se vám to tady líbilo a zatím čus!